Hezký den vám přeju z Londýna. Tentokrát ne z ulic, ale z trošku klidnějšího prostředí. Já jsem dávala na Twitter, myslím jenom, na Twitter, ten mi tak běží tak nějak nejvíce. Teďko minulý týden jsem dávala takovou anomálii, která se tady stala a díky které jste možná na chvíli podlehli dojmu, že Francie, že Británie bude v některých věcech nasledovat Francii, zatím to vypadá, že snad ne. A to rabování obchodů mládeží. Byla taková jako zvláštnost, která rychle začala a rychle skončila a vypadá to, že snad už nebude mít pokračování, uvidíme. Když jsem zaznamenala, že Sadiq Khan, londýnský starosta, na sociálních sítích, respektive ano, na Twitteru i v médiích, vydal takové prohlášení, takhle jsem si toho všimla, jo, že myslím, to bylo od úterý, zhruba 10 večer, do čtvrtka 10 ráno, minulý týden, kdo přijde na Oxford Street, tak musí počítat s tím, že tam bude hlídka od policie a že může být zatčený a zavřený. Tak jsem si řekla, co to je, to bude nějaká fake news. A že jo, že to je kvůli tomu nějakému kriminálnímu činu, který se tam chystá. Já jsem si říkala, co to je, ne, většinou je to až jako poté, se většinou zjistí, takže. No a pak jsem dopátrala a bylo to celé tak, že na sociálních sítích zjevně se začali mladí lidé domlouvat, že budou rabovat obchody na Oxford Street, konkrétně se to mělo týkat nějakého obchodu se sportovním oblečením, nebo teda jednoho konkrétního, tady vím. A údajně tady si toho všimla policie a Sadiq Khan se rozhodl jako primátor, vlastně, on se říká starosta, možná bych použila spíš slovo primátor, protože je starosta celého velkého Londýna, magistrátu, přeloženo do češtiny spíše lépe, tak prostě se rozhodl, že tomu zabrání tímhle způsobem. Což zapříčinilo dvě věci. Za A. Stejně se tam všichni vrhli a byla tam bitka s policajtama, to jste mohli, to můžete vidět. A na druhou stranu a ještě jako tím, jak on tam dal ten zákaz, že se jako jo, notabene tam nesmí, tak to přilákalo ještě i ty, kteří tam původně asi evidentně nechtěli jít. A ještě se tam poprat, nebo se tam na to podívat. Každopádně mělo to dvojí jaksi efekt. Za prvý, policie to teda zvládla evidentně nějakým způsobem a bylo to víceméně ohraničený na té jedné části, jenom Oxford Street. Na druhou stranu, když jste potom šli, já jsem potom šla ve čtvrtek centru teda, jsem si řekla, teda nepůjdu tam chodit, když teda mám, ať neriskuju. A ještě ve čtvrtek minimálně, a řekla bych, že i další dny byly všude nějak v centru Londýna nebo ve většině stanic, jste by mohli vidět, že hlídkovalo velké množství policistů, když jste se děsili, co je, protože občas to je tak třeba, když je nějaký zápas, tak třeba u těch poblíž těch stadionů, kde jsou zápasy, tak vlastně v metru jsou posílené hlídky, nebo jsou vlastně hlídky, které normálně tam nejsou policistů. A teď byly vlastně všude, takže to bylo zjevně kvůli tomuhle. Měl to zvláštní efekt, protože starosta Londýna si tím asi úplně nepomohl, protože naštval většinu obyvatel. Jedna část obyvatel, která už mu dlouho dává, jak se najevo, že nezvládá kriminalitu v Londýně, tak mu to tam nadala, že tohle to je jako jeho vina, že to nezvládá řešit, prostě, protože on se kasal, že bude zvládat mladé, jakoby ty mladistvé gengy a tak, protože vlastně kriminalita mladistvých je vlastně největší problém pro pana Londýna. Ale většinou jsou to spíš gengy, které se, když to tak lidově řeknu, mlátí mezi sebou, což je samozřejmě taky špatné, ale jakoby, že by takovéhle rabování, nebo to, co se dělo teď na Oxford Street, zhruba většinou hlavně během té středy, řekla bych, tak by ta, nebo během těch zhruba necelých 3 dnů, tak jako zdaleka, on to pak působí, jako, že to jsou takové ty velké rabovačky ve Francii, což tomu vůbec zdaleka neodpovídá. A takže já si myslím, že ten problém ve skutečnosti byl relativně malý nakonec a relativně rychle vyřešený, ale jednak vlastně to upozornilo na to, že ten, že jakoby, takže jedna část prostě je naštvaná na Sadiqa Khana, že to nezvládá. A vtipné je, že druhá část zase naopak, tohle to je ta konzervativnější část a ta liberální část zase lidí, tak ti naopak se naštvali, že tam poslal policisty a že jakoby v úvozovkách zavřel tu Oxford Street od večera jednoho dne do rána jakoby
ob dalšího dne. Oni jako by nezavřela, nebyla zavřená, vy jste tam mali přijet, ale museli jste počítat, že případně se do něčeho můžete zaplíst a že můžete být zavřený. A jinak tam spousta lidí vlastně normálně v tu dobu stejně chodila, takže akorát třeba v jiných částech. No, takže to nebylo úplně jako hermeticky zavřené. Ale každopádně se jako naštvali a že prostě takhle na mladé lidi posílá policajty, no něco trošku jako na paroubka, tenkrát u Čech Techů, i když to se vůbec nedá srovnat samozřejmě. Ale velikostí třeba té akce, protože tady to nebyly zase až takové davy, řekla bych, že to bylo spíš méně lidí a pak spousta lidí přišla ze zvědavosti a spíš jako na truc, když on to řekl. Jo. Takže na Salichkán se tím úplně nepomohlo, takže teď myslím, že to bylo o víkendu nebo kdy, tak dělala na rychlovku nějaký, nevím, objevoval se pořád v ulicích Londýna a jakože dělá přátelský Londýna, což bylo úsměvný, no potřeboval se rychle vylepšit image, protože teď jsou na něj hodně lidi zároveň naštvaný kvůli tomu, že se rozšířily emisní zóny, nízkoemisní zóny a hlavně ještě i vlastně, že museli přibrat ty části Londýna, kterým původně bylo slíbeno, že to bude dobrovolně, museli teďko povinně, dokonce to dali k soudu, který ještě navíc prohráli, takže se musí teďko od konce srpna připojovat, to jsem vám říkala v minulém tom příspěvku. Takže jako hodně lidí, se říkám, hodně ztrácí, řekla bych teďko podporu a řekla bych i hodně od vlastních lidí, když jsou na ně a docílili dokonce něčeho takového, že jsou na ně naštvaný teďko skoro všichni. Obě dvě strany. Poslední, kdo tohle to takhle krásně zvládl, byla Theresa May tady v Británii. Jak skončila, všichni víme. Tu opravdu pak nenáviděli všichni brexitáři, antibrexitáři. To bylo opravdu peklíčko. No. Sadíka kam teda jde dobře. Mě to nevadí, protože to není můj favorit, takže asi tak. Takže to je jenom tak, abych vám řekla, co a jak se dělo. Je byla tady webování, rychle začalo, rychle skončilo, takže můžete zase v cajku do Londýna v pohodě jet. Já fakt jako, i když jsou tady určitý problémy, tak pořád třeba ve srovnání s Francií a některýma dalšíma zeměma, Švédskem, si myslím, že nevím proč, ale přijde mi, že se to Britům docela jakoby vede, že se jim to... že to zvládají nějakým způsobem korigovat, řekla bych. Možná mají i velkou výhodu, třeba co se týče vlády. Teďko asi víte, že vláda na rozdíl třeba, všimla jsem si, že v Česku je velké téma, že třeba se uvolňují pravidla pro školy, jakoby regulace, nově dělané školy, že tam už nemůže, můžou tam být společné záchodky a tak pro děti. Tak tady naopak vlastně tady, jakoby, jak jsem už říkala v nějakém tom předminulém videu, myslím, že jsem o tom mluvila v tom debunkingu ohledně Nigela Farage, že jakoby ta společnost už, ne že by přímo bojovala, ale jakoby byla už unavená z těch liberálních, respektive já tomu říkám liberální extremismus, protože to se skutečným liberalismem nemá nic společného samozřejmě. To mě velmi dobře opravujete, já s toho jsem vědoma. Takže tam naopak je tu vidět už určitá únava a taky velmi dobře funguje tahleta současná vláda, která má velmi dobré složení a díky němu ji nemůže hned tak někdo říct, že jsou to že chtějí někoho diskriminovat rasově, já nevím jakkoliv, protože tahle vláda je velmi multikulturní. A ačkoliv já vím, že třeba někdy vy to kritizujete, nebo na některé z vás to působí, jakože ta Anglie je v tomhle smyslu ztracená, tak já si myslím, že ne, protože oni naopak jsou velmi konzervativní a řadu, řekla bych, že s tím liberalismem bojují extrémním liberalismem, bojují docela úspěšně, bych řekla. Zvlášť na to, když vezmeme v úvahu, že pořád část konzervativní strany je vždycky jakoby nakloněná ještě k liberálům. No, takže ona ta konzervativní strana, ze které je tahle vláda, která je z toho Brexitu, pro brexitového křídla, tak vlastně oni tam mají potom ještě vlastně poměrně velkou frakci, která se třeba kloní k liberální demokratů. Ty mají rádi ty liberální věci. A pak je tam část vlastně frakce velká, teď naštěstí převažuje těch konzervativnějších. Takže to taky není úplně černobílé, nicméně teď právě, co se týče těch záchodků, tak záchodky byly pořešeny tak, že ministryně pro rovnost konečně ukázala, proč je pro rovnost a řekla, že to společné záchodky prostě už se teď vláda, ona prosadila, že vláda dala do nových, teď přemýšlím, jestli to je zákon, nebo jestli to je vyhláška, každopádně od teď jakákoliv nová budova, která bude postavená, musí mít separátní záchody oddělené pro muže a pro ženy, a ne unisex záchody. A speciálně se musí přihlížet k tomuto ve školách, protože zvlášť speciálně pro děti od 8 let musí dívky a chlapci mít oddělené záchody, má to speciálně chránit ženy a dívky.
Zaplať pánbůh za ty dary. Takže Kemi, ministrině, super, palec nahoru. No, takže stejně jakoby, jako vlastně ten problém, co byl s vládou Nigel Farage, tak se to také vyřešilo, nebo řeší to vláda, ten debanking. Ještě možná bych se rychle vrátila k tomu debankingu, to je dneska nové slovo, jakoby, že vás odbankují. Tak zajímavé na tom je hlavně to, ta rychlost, jakou vláda začala jednat. A mimochodem zajímavé je, se k tomu tady ještě vrátím, asi jo, ještě rychle v tomhle videu, takže řeknu to krátince. Možná vidíte, že na Twitter, myslím i Facebook dávám teďko články, které jsou přeložené. Teď já si myslím, že možná i zajímavé v širším kontextu, když vezmeme mé věci, a to je dobré vždycky je brát v širším kontextu, tak třeba ten debanking skandál s tím, jak banky ruší účty takzvaně politicky nepohodlným osobám, ale ono se vlastně zjistilo, že, a možná to dává i odpověď na to, proč tahle vláda jedná tak rychle a proč je výhodou, že tahle vláda je takzvaně multikulturní. A taky proč si myslím, že díky tomu, jak je Británie multikulturní a řekla bych, že zvládá svoji multikulturu lépe než třeba Francie nebo Švédsko, tak je to podle mě i třeba tenhle příklad. V podstatě vyšlo najevo velmi vlastně ututlaný skandál, který je z roku 2014-15, kdy banky britské odmítaly založit účty ambasádám. Skoro vlastně všem různých, jako měly problémy, nejdřív především takzvaně jakoby země bývalého Commonwealthu některé. A zajímavé i dokonce americké ambasádě velvyslanectví nechtěli otevřít, vlastně zrušili, nechtěli otevřít účet. A to na základě toho, vzniklo to na základě spojení regulí s evropskými, evropskounijními, takže které praní proti špinavým peněz prevence. A ty banky z toho začaly mít vítr, takzvaně z té regulace nové, a aby nečelili postihům, tak radši preventivně prostě cokoliv politického, politicky exponovaného, dokonce i velvyslanectví. Oni to odvodnili, že jsou to země, ze kterých se mohou tady prát špinavé peníze, zároveň i tedy jako z Ameriky. To jako je velmi zvláštní skandál, o které David Cameron, který měl tu vládu tenkrát vládl David Cameron, ještě s liberálními demokraty, oni to ututlali, požádali diplomaty, aby o tom nemluvili. A teď vlastně, když vidí ti diplomaté, tak by jeden z bývalých diplomatů o tom promluvil a pak se další připojili. A oni vysvětlovali, že oni jim sice otevřeli jakoby privátním osobám, těm diplomatům, v bance účet, ale ne té ambasádě. Takže oni si museli nechat z těch zemí převést peníze na účet toho velvyslance nebo těch diplomatů. A oni z toho platili prostě teda, já nevím, elektriku, vodu, prostě všechno možné, zaměstnance externí pro pracující pro ty ambasády. Úplně jako absurdní story. Americká ambasáda to vyřešila v podstatě zjednodušeně řečeno vstupem do relativně nové Metrobank, se kterou dělá takový change, že jim pronajala místo ve svých prostorách, pak jim s nějakým jako výhodou, že jo, asi zřejmě zdarma, pak tam dosadili svého člověka na významný post, takže oni si to nakonec pořešili tak, že banka, která měla tady licenci, tak si tu banku, aby v ní mohli mít účet, tak si tu banku museli podmanit. Jo. To byla výhoda všem Spojených států, které jsou velké. A mají poměrně slušnou reputaci a mohou si tohle dovolit. A i ti s tím měli problém. No a ty malé banky nakonec to pořešily tak, že šly do Bank of Egypt, egyptské banky. Egyptská banka je vlastně kousíček od Trafalgar Square, mám pocit tam na rohu zhruba. A ta vznikla v roce 2013. Je to banka, která dostala britskou licenci. No a v roce 2014-15 potom se tam hned teda tyhle ty ambasády si u ní založily účet. Takže tahle ta banka v tuhle chvíli vlastně je určitou jakoby oázou pro ty, kterým zrušili účet. Ale nevím, jestli vede i účty privátní. Každopádně tyhle ty korporátní těch ambasád vede. A zřejmě plus další. Takže takhle, abyste věděli, zajímavé na tom je, že ta kauza, která původně vypadala, že to je jenom zavření účtu, našla Faráže, že za to, že si pouští pusu na špacír, takzvaně,
tak se z toho ukázalo, že to má ještě jakoby další kořeny. A teď proč si myslím, a to už je trošku moje interpretace, že ta vláda teda jednala takhle svižně, ono totiž, vemte se, že premiér je z Indy, má kořeny indický, už jako i Brit, narodil se v Británii, takže to on v podstatě jako je vlastně dneska velmi evropský, ale tento vlastně premiér a plus je tam další, jsou tam další vlastně lidé, kteří jsou potomci migrantů těch, právě z těch zemí, které případně i byly postižené. A ono to, co je sice utajené, tak v těch kruzích se samozřejmě ví a zjevně už měli dlouho pět pivku na ty banky, takže možná byli, možná i to je vlastně odpověď na to, proč tak rychle automaticky a okamžitě reagovali na ten skandál s Nigelem Faragem, protože často se mě ptáte, jestli by ty banky reagovaly takhle svižně i u normálního člověka. Ne, to ne, samozřejmě, že ne. Jednak Nigel Farage je specifická osoba, jednak má pořád, protože, jak jsem říkala, ta teda konzervativní strana, jak má konzervativnější křídlo a potom liberální, tak ještě se z ní teďko 25 poslanců se nedávno odštěpilo do ještě jakoby, no, říkají si nový konzervativci, new konzervativs, a ti jsou jako, ti jsou vlastně, v podstatě se dá říct, vlastně velmi jsou jako na úrovni Nigela Farage. Ty, kdyby mohli teď založit svoji UKIP, tak by to udělali, čili vlastně konzervativní něco, jako třeba český je ODS, třeba Jan Zahradil, velmi zjednodušuju samozřejmě teďko v tuhle chvíli. Jo, oni, myslím, mám pocit, že vlastní poslanecký klub si tam snad i udělali ve sněmovně nebo něco takového. Takže a tihleti samozřejmě také velmi, velmi podporují právě Nigela Farage. Takže samozřejmě Nigel Farage má pořád, i když už není v politice, odešel s ním, už je v současné chvíli vlastně moderátor v televizi GB News, která je na druhou stranu velmi konzervativní, je založena takzvaně, oni říkají mu anti-woke miliardářem britským a v podstatě má podporu dost vlivných kruhů a GB News byla ta, která tu kauzu celou dobu velmi aktivně jela. Je tam potom ještě zajímavý nějaký další konsekvence, které k se dostaneme, ale ty už se týkají třeba médií. Nicméně, co se týče tohoto, tak bych řekla, že ta kauza takzvaného debunkingu na Nigel Farage ještě vlastně se posunula dál, čili možná to není skutečně jenom o takzvaně té svobodě projevu, nebo bylo to i o ní, ale zároveň to začíná ukazovat ještě nějaké jako další věci, ale také to pořád souvisí se svobodou projevu, protože v momentě, kdy ještě tady byla vlastně další moment, pokud tu kauzu trošku sledujete nebo chcete, tak zároveň třeba Gina Miller, což je významná britská podnikatelka, která posunula skoro o rok Brexit, protože dala tenkrát k soudu britskou vládu a řekla, že nesmí rozhodovat o Brexitu, že musí veškeré kroky schvalovat parlament. Takže tenkrát vláda už poté Theresa May vlastně zůstala úplně a poté i vlastně Boris Johnson zůstala štauf a musela, proto pak i museli být ty druhé volby, ve kterých si ale konzervativci zase hodně podpořili. Ona jim vlastně nechtěně pomohla nakonec ve výsledku i Brexit Party, Farageovi, Nigelovi a všem. Ono to mělo nakonec asi jiný efekt, než nakonec předpokládala. Nicméně se jí to podařilo. Byla úspěšná. Také díky tomu, že vlastně velká část ústavních soudců byla samozřejmě z tábora remainistů, kteří chtěli zůstat v Unii, ale to už zacházím do úplně jiné story a to už mluvím zpátky o Brexitu. Nicméně tahle ta Gina Miller teďko, která byla nenáviděná námi brexitáři a zbožňovaná všemi remainisty a právem a podařila se jí taková věc, tak ona teďko založila svoji novou stranu, nebo nedávno, jmenuje se to strana férová politika, tak nějak bych to přeložila. A to je teďko také banka, je to nová banka startup. Tady je hrozně moc startupů bankovních, takových těch jenom digitálních, že nemají pobočky kamenný, ale vlastně něco jako Revolut v Česku. Můžeme se na to téma někdy promluvit, pokud budete chtít, mě to téma samotný hodně zajímá, jak teďko vzniká hodně těch projektů. A je to i naše budoucnost, ať už chceme nebo ne. No. Tak tam jí vypověděli účet. Tam jí vypověděli účet s tím, že už nebudou, že nechtějí, jako, že prostě nebudou už vést účty politickým stranám. Takže dokonce i Gina Miller nakonec téhleté kauze byla debunkingována, to znamená, že jak pro brexitový Nigel Farage, tak antibrexitová Gina Miller, což je zajímavé, plus ty ambasády a další věci, plus se zjistilo, že každý den snad je
snad každý den banky zavřou účty tisícům, jednomu tisíci zhruba lidí, což jako z různých důvodů, což je teda taky děsivý, takže to, aby v tom nebyl zmatek, tak teďko, což teda je, tak teď vlastně ten regulátor, kterého pověřila vláda, PCA, regulátor bank, no, už teda připravuje nový zákon a měl by brzy přijít v platnost, takže uvidíme, snad se to zlepší a hlavně ono se tam totiž musí, ono, já si myslím, že oni zřejmě, protože oni jak byli zavázáni těma směrnicama Evropské unie, které jsou v tomhle velmi striktní, tak oni zjevně se, pokud to bude moc, protože pořád jsou vázáni nějakým mezinárodním právem i po Brexitu samozřejmě, tak si myslím, že nebo byla o tom velká debata, že právě tyhle ty směrnice, které jsou přísné z Bruselu, takže bude potřeba je trochu osekat. Takže díky tomu, to je vlastně možná, se dá brát jako relativně úspěch po Brexitu, že banky budou moc snad, nebudou vázány těmi regulacemi z Bruselu. Když já osobně si myslím, že stejně budou nějaké regulace a nebude to úplně ideální, ale uvidíme, jak to bude fungovat. Takže to je tady, to jsem si říkala, že ještě důležité, že to zmíním. No a jak říkám, myslím si, že právě díky tomu, že ta vláda má takový background, že má poměrně spojení s takzvaně bývalými zeměmi Commonwealthu a podobně, tak si myslím, že a už dlouho jim vadilo vlastně ten přístup britských bank k vlastně jejich velmi, jak to říct, přáteleným i ambasádám, kterým samozřejmě mají své kořeny, tak cítí k těm zemím něco. Takže já bych řekla, že i teď byli vlastně rádi, že to můžou konečně něco pro to udělat. Zároveň vlastně ty záchodky prostě jako je dobře mít konzervativní vládu a je velmi jako vlastně velmi šikovné, ještě navíc, že mám velmi multikulturní background, protože nikdo vlastně jakoby se hodně to stěžuje jako říkat jim, že jsou nějak podjatý a tak. A navíc je velmi zajímavé vlastně všímat si, a tady Británie to hodně ukazuje, že takové to woke a až jakoby přehnané a ten zradikalizovaný liberalismus většinou pochází z dílny, abych tak řekla, Evropanů a většinou ne Asiatů nebo Afričanů nebo lidí, kteří mají třeba nějaký background v těchto zemích. Neříkám, že u liberálních demokratů nebo u liberálního křídla Labour Party nejsou lidé z předky z Afriky a Asie, jsou samozřejmě, ale větší část vlastně těch lidí, které potkávám v Británii, naopak jsou spíše zdrženliví hodně vůči tomuto extrémnímu liberalismu, takže a naopak spíše drží konzervativní hodnoty, takže bych řekla, že řekla bych, i když je to diskutabilní, že Britům se daří tohleto multikulturní. Víte, můžete si vzít něco špatného z věci a něco dobrého. Multikulturní společnost má vždycky něco špatného. Větší kriminalita. Musíte se nějakým způsobem všichni dohodnout spolu, jak spolu budete vycházet. Každý má nějaký jiný zvyky, jiný náboženství, kde co. A když to jakž takž nějak úplně se všichni nepomlátíte a pak zjistíte, že některé věci, co už někdo začíná prosazovat, už začínají být opravdu jako mimo realitu, a ta multikulturní společnost se vlastně proti tomu postaví, takhle jako se to stalo v Británii, tak je to vlastně její výhoda. A vy víte, že Angličani by tohle udělat nemohli. Kdyby Angličani zarazili ty záchodky, a nebo i ten debanking, a tam je spousta dalších věcí, o kterých jsou velmi konzervativní. Dokonce mi přijde, že i takový ten woke kolem LGBT komunity, nebo LGBT lidí je dokonce bych řekla, že už to tady tady, že už to začíná jakoby, že už to má vrchol a že už to začíná lehce jako popadávat. A myslím si, že to skončí tak, že LGBT lidé budou respektováni, budou samozřejmě, jako nebudou proti ním žádný předsudky, ale také se už nebude většinová společnost měnit podle, nebo měnit věci, které nechce si sama ve své části života měnit. Takže myslím si, že asi tak. Takhle bych to řekla.
Ale můžeme o tom diskutovat. Jo? Ono se to všechno vyvíjí a je možný, že zítra pozítří zjistím, že něco se někde děje a že to vůbec není tak, jak si myslím, že jsem vlastně příliš optimistická, jak občas bývám. Takže víte co, nemám patent na pravdu, uvidíme. Tak každopádně to je zhruba tak, co teď vidím kolem sebe. Novinky taková letní, to je všechno. Mějte se hezky, děkuji za pozornost. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.